čumíte na televizi Punks, Pipes and Pines, hej! A hej! Pipes and Pines je nejzásadnější kapela punková téhleté doby. A po kratší pauze se teďka vrací zpátky na scénu. Mají personální změny za sebou, mají nového zpěváka Travise a vlastně dá se říct, že mají i nového Rafana, kytaristu, který sice už hrál před tou pauzou, ale teďka se poprvé až podílí na písničkách. Pipes po desce, po ty druhý, Lost and Found, v nějakých rozhovorech často uváděli, jakoby, že máte nějaké jakoby, vyhoření, prostě, co se týče tvorby, muziky. Posunuli jste se prostě s novýma muzikantama, Ondro? 100% posunuli, díky za otázku. A vyhoření jako k tomu nikdy nedošlo, spíš vlastně nebyl čas zkoušet, protože jsme vlastně furt hráli a pak jsme zjistili, že třeba jsme 2 roky vlastně nebyli ve zkušebně, protože když je ty hudby tolik, tak už prostě si potřebuješ odpočnout, že jo? Už nejsme nejmladší, takže neděláme každý den jenom hudbu a děláme jiné věci, máme třeba holky a takovýhle věci. No a s novejma členama to je jasný, protože jako každý do té kapely něco vnáší a když přijde někdo novej, vnese něco novýho, když někdo odejde, tak zase si odnese něco. A my jsme stáli před rozhodnutím, jako co budeme dělat, jestli budeme lpět, anebo jestli půjdeme dál a bylo jasný rozhodnutí všech, že jdeme dál, že nebudeme jako dělat to, aby jsme vlastně za každou cenu vypadali tak jako dřív, ale že prostě pro nás je důležité, aby jsme se cítili my dobře a pro nás cítit se dobře znamená jít dál, dělat změny, takže tím, že přišel Rafan, to extrémně oživil, jednak jako po lidský stránce a teď zjišťujeme, že po hudební stránce, to je opravdu jako skvělý, že nás to baví. Dodut i jiné postupy a tak, než jste předtím si mysleli. Jo, jako nějaký limity tam jsou, ale jako nějaký nepociťujeme, prostě vždycky to vymyslíme. No a tím, že přišel Travis, tak máme prostě takovou novinku, že prostě máme opravdu jako melodický zpěv. Který předtím nebyl, jo? Byl to spíš takový... Byl to jiný, jako byl to prostě jiný zpěv, ne lepší, ne horší, prostě jiný jako typ zpěvu a najednou můžeme jít o kus dál, že vlastně můžeme využívat zpěv opravdu jako nástroj, což je úžasný a navíc Travis je skvělý kytarista a vlastně songmaker, jo? Že vlastně má svoje kapely, takže dělá písničky, takže najednou opravdu jsme v takový síle, jako jsme předtím nebyli. Takže za mě skvělý jako změny. Tak to rád slyším, no. Tak jsem zvědavý na ty další písničky, no. A Rafal přišel, no, tak vymýšlíš nové taky, a vymýšlíš ty taky něco? Nebo musíš jenom dětem se věnovat od rána do večera? Hele, vymýšlím, jako a hlavně jako já do toho zapojuji děti, že jo, jako. Takže jako... Kolik máš dětí, 20? Hele, tak jako průběžně se to nějak dorůstá 5, viď? Jako 6 prostě, tak jako... 6, no. Ne, víš co, jako děti jsou super a hlavně fakt jako jsem písnička, já jsem třeba léto strávil tím, že jsme jako vymýšleli songy, jako a vždycky, já jsem tam tak jako hrál podvědomě třeba a když je to zaujalo, tak to jako mělo smysl, že jo, jinak jako třeba oni tam furt si něco dělali, tak jsem říkal, tak to je asi na hovno, jako. A jak většina rockerů jako tvrdí, že jako nemůžeš mít děcka, když hraješ v kapele, ale ty máš 6 a hraješ v Pipes, největší punkové kapele a ještě hostuješ v Kabátu, prostě největší kapele jako v této zemi prostě, tak jako není to paradox trošku? Hele, abych jako pravdu řekl, tak jsem předtím jako hrál v kapelách, kde vlastně ty děti jako nebyly takovou součástí jako třeba Spice, protože kluci to jsou strejdové normálně úplně, ty jsou jak děti, by se dalo říct, takže já když tam ty děti přivezu, tak úplně jsem na mrtvici, protože oni rozdovádějí tak jako, že udělají průser vždycky nějaký. A víš co, to je prostě super, jako protože najednou to vnímají, jako že to je fakt součást tebe, tak prostě my jedeme na koncert a je samozřejmost, nebo není problém vůbec děti vzít sebou, že? A to samý u Kabátu, prostě to je, Kabáti jsou prostě normálně rockeři, jako fakt soulem. Tam teda jsem zažil to, že když jsem byl s malým miminem backstage, tak koukali, říkali, tak to je poprvé, kdy máme kočárek backstage, jako, že se to nikdo předtím nedovolil. Ale víš co, jako ty lidi, když jsou normální a jako milují muziku a milují vlastně ty lidi, tak vůbec není co řešit, ty děti tam patří, že jo, tam vyrůstají v tom. Jako, a líbí se jim punk? Roste ti doma nějaký punkač z druhé generace? Hele, jako oni to mají rádi samozřejmě, hlavně chodí na zkoušky, třeba víš, když jako kolikrát večer odjíždím a někdo se přifaří ke mně. I byli součástí jako písniček, jo, třeba Rise of Flag, jako to prostě jako tvořili s náma, jo, to, a když jsme viděli, jak začali skákat, jsme říkali, jo, tak to je ono. A prostě, víš co to je, tam je totiž pak narážíš na to, že jsi jako rodič. A oni se tě snaží nasrat, že? Takže když já jednou se někdy zmínil, že nesnáším Rammstein, jako prostě tak najednou z pokojíčku jeli jako tahle kapela to a já byl úplně a u jídla, jdu zás na mě, jako a vlastně je bavilo to, že mě tím jako šponujou.
Což se mi pak nasral, já jsem šel na koncert a tam jsem se z toho úplně podělal, co to byl úplně luxusní koncert, že jsem změnil názor. Jo. Ale myslím si, jako teď to mají rádi, poučili. Ale kam to půjde dál, hele, to je jako na nich, no, jako samozřejmě prožívají to s tebou, jako jo, třeba jako Fat David, ten už stál na stage s Agnostic Front, tak to je pro ně prostě ten doma furt jede, že jo, New York Hardcore, furt je jako oni v tom rostou, tak doufám, že nepřijdou s nějakou píčovinou, to víš, jako. Jo, jasně, no. Tak teďka trošku zvážíme téma, jo. Vinca je aktivista za práva zvířat, dalo by se říct, ne, jakoby. Dá se říct. A já jsem teďka v rádiu slyšel jakoby jako drsnou věc, která mě zarazila, že se rozjelo teďka komerční klonování zvířat, což je opak prostě jako zabíjení, ale svým způsobem prostě mi to přijde, že vytváří jakoby vlastně jako stroj nebo něco umělý život prostě, jo. Nevím, jestli jsi o tom slyšel, že se prostě komerčně dělá, co si třeba ty o tom myslíš? Tak popravdě jsem to neslyšel ještě. A když jsem se nad tím zamyslel, tak si myslím, že to jako určitě není přirozená věc, takže mně se to jako nelíbí. A vlastně, když jsem si o tom zjišťoval někdy o klonování a tak ty zvířata pak trpí různými nemocemi, jsou daleko náchylnější na věci, mají prostě zápaly plic a prostě dříve umírají, no tak... Kdo ví, čím všem trpí, že? Jako. Ještě ale... mají vyladěný, nevím, no, je to prostě nepřirozený vůči přírodě. Evropský park, jak to dopadlo. No jej. Přesně. A to nechceš znova. Takže to je za můj názor. Je to zajímavé, no. A teďka se budeme trošku věnovat Travisovi, to budu muset anglicky. Travis, I got a question to you. It's 3 questions because I heard you live in Czech Republic 5 years. Yes. So you should know a little bit of Czech language. I don't care about Czech language at all. Only what I interesting is punk rock slang, yeah? Okay. So, do you know some punk rock slang? Do you know what means glady? Glady? Like gladioli? No, I don't. No. Ví někdo? Anyone? Co jsou glady? No, gladiátorky, těžký boty a značky gladiátor, že? Boots are glady, and it's because first mark what was here was gladiator, so punks say glady. It was like before Dr. Martens. Oh, right. It was cheaper than Dr. Martens. Actually, That's fucking cool, man. it's with the iron, you know, here. Like, Yeah? yeah, you can kick some ass, some Nazi ass, of course. Of course, Yeah. man. And second word, Yeah. do you know what is Cheeto? Cheeto. Well, I'm cheating a little bit here. I think it's from... Yes, I think it's about a Mohican. Okay. Yeah. Yeah. And last Mohican. one is not Czech, so Cheeto is Mohawk. Mohawk, yeah, right, But gotcha. mistake, Cherokees didn't have Mohawks, but Czech people think so. Okay. What did they have? I don't know. Cherokees. But Who I saw fucking some knows? movie and they did have Mohawks. So. I got you, all right. And last one is not Czech, but Slovak. Okay. And it's word Sidovka. Do you know what Sidovka is? Fucking Sidovka. I know. You know, really? Tak Ondra. Ale jak se ty švestičky, no, jako... Já si myslím, že Sidovka je tvůj účes. Ne? No hairstyle. Tak, Sidovka? To je podle mě jako blondětá pankerka, ne? To je jako Sidovka. já to beru jako, Ne. se Sidem Vyšusem. Víš, Rafan? Ví někdo? Není to kytra nějaká? Ne, vůbec. Sidovka je slovenský kožená bunda. Křivák normálně. Leather jacket in Slovakia they called Sidovka. Fuck me. All Ale right. je to od Vyšuse, že jo? No jasně. Vyšusová bunda. Sid Vicious leather jacket. Fuck, that's a really good... thank you, man. Vicious. I learned something else today, yeah. Takže jsme procvičili si češtinu a teďka Vojta, ty jsi manažer kapely? Dá se tak říct. A jsi dobrý? Nejlepší. Pro nás je dobré. Ale určitě jsi skvělý, prostě podle toho, prostě co Pipes mají za sebou, co mají asi před sebou. Ale mě by zajímalo, hele, je to asi těžká otázka, ale v čem spíš jste měli štěstí, jo? Jakože něco jste domluvili nebo vychytali, ale musí mít asi kapela, aby se někam dostala, i prostě štěstí. Dokážeš takhle třeba říct, v čem vy jste měli jako kliku, co jste si potom pedikovali, jakože se stalo? Co jste předtím nepředvídali? My jsme měli vždycky štěstí v tom, že jsme v tu určitou chvíli měli partu, která tomu štěstí jako uměla jít naproti. Víš,
že jsme si řekli, co chceme a šli jsme si tvrdě za tím ale jasně za tu dobu padlo spousta lidí, jako ty lidi, co znáte ještě před 2 lety, co jsme hráli, tak tam prošlo třeba jako 10-15 lidí tou kapelou, než se to dostalo, kde to je. A zároveň jako v těch chvílích, kdy se mohlo zdát, že je to největší neštěstí, jak vlastně se časem ukázalo, že to bylo největší štěstí. Ale to dopomohlo buď nějaký transformaci, nebo to znamenalo něco, co to na sebe nabalilo jako v budoucnu. A vlastně jedno z největších štěstí je to, co se děje teď samozřejmě, že jo. Jako no ale jako myslím jako konkrétní věc, a dopředu nevidíš. Třeba auto prostě jako, že bylo štěstí. Ale určitě 100krát jsme se nevybourali, 100krát přišla nabídka jen tak jakoby rádoby od někud a my jsme se toho chytli, ale Když nás zastavila třeba ta policajtka, my jsme jeli z toho, to bylo štěstí třeba. A co se stalo? No nic, kluci seděli na záchodě zrovna, věď, jako no, za jízdy, že jo. Pamatuješ? Bylo štěstí, jako no, třeba. Jo. To je pořád, jako až se s vámi volili jointy. Pořád jsi obklopený jako štěstím, no. Záleží, jaký máš, jak se tomu říká mindset, prostě jestli chceš vidět věci, že jsou blbě, nebo že jsou dobře. Takže i když se ti děje vlastně strašná krize v kapele, tak prostě víš, že to je dobře, že se něco děje, že ta kapela 4 roky třeba je v něčem a kdyby se nedělala krize, tak by v tom byla dalších spoustu let, lidi to přestane bavit, nás to přestane bavit. Takže krize jsou štěstí. Po nějaký době jo, v tu chvíli to tak samozřejmě nevnímáš a chceš to nějak řešit. Ale vždycky zpětně, kdybych se měl vrátit k jakýkoliv krizi byla, tak z dnešního pohledu už je to štěstí. Bez všeho, co by se nestalo, by nebylo teď, co se děje teď. A měli jste v něčem smůlu, brutální? Smůlu byla to, že se ty krize nestaly dřív. Jako. Jo, takový. Ne, to víš, že jo, taky byla smůla. Třeba si pamatuju úplně na píču pražský koncert, kde bylo asi -20. A ještě chcelo a prostě nikdo nepřišel. Víš, jako... Smůlu, já vím, smůlu měl Tomáš, bývalý kytarista, protože před nějakým turné, třeba před 2 rokama, evropský turné, myslím z Banana Metallic, prostě třeba 1,5 měsíce, nebo prostě hodně dlouhý turné, Evropa, tak si nakoupil fakt nový věci jako pedalboard. Krabici na to, prostě všechno si to vymazl prostě. A na prvním koncertě to zapomněl. A od toho prvního koncertu smůla, nás prostě takhle ta krabice pronásledovala, že vždycky oni to poslali třeba aspoň o 3 koncerty dopředu, že to tam potkáme. A přišlo to zase o den později. Takže my jsme viděli koncert a krabice za náma. Takhle za náma poskakovala celý turné a prostě už se na ní jako nedočkal. To je smůla. Přijela mu pak do Prahy. Ale štěstí, že se to našlo. A hlavně zjistil, že to vlastně vůbec nepotřebuje. Tak to pak prodal, když jsme přijeli do Prahy. No, ale hlavně štěstí my máme jako pořád na stage, protože prostě my to máme jako tak, že takový to, že chyby jsou vlastně kouzlo jako toho živého vystoupení a když prostě tu chybu nechytneš jako že by si se naštval a řekl stop, dáme to od začátku znova, ale prostě necháš to bejt, jo. A jenom pohledama, jenom tím, že jsme kámoši a už jsme nějak sehraný, tak vlastně tu chybu přejdeš a je to vlastně jako to zpestření. Prozrazuj vaše know-how. Lidi, hej, to je všechno. Chyby neděláme přece. To byly Pipes and Pines, doufám, že se vám to líbilo. Jste jedničky a subscribeujte. Čau. Čau. Hey.